tam řekni, že jsi to musel upozadit všechno kvůli pirátům. Závěrem lze asi shrnout, že se už nejedná o černou díru, tak jako v minulosti. Ve prvním zápase se stal takový incident, když jsem šel do kabiny a mě napadnul. Přímovej záchranku na zimní stadion a pořád nic nepřijel. Tak a jdem do práce. Fantazie. Stanislav Orel nejspíš rozhoduje!